Vedení hlavního města v čele s radním pro dopravu Adamem Scheinherem pokročilo v přípravách stavby metra D. Praze se totiž podařilo domluvit s vlastníky pozemků potřebných pro stavbu stanice nádraží Krč. Tak vedli jsme diskuze po 2 měsíce, zapojoval jsem se přímo já i pan generální ředitel a dosáhli jsme toho, že pro obě strany je ta dohoda výhodná, takže se to mohlo poposunout. Máme připravenou takzvanou iniciální dohodu, která by se měla podepisovat s vlastníky těch pozemků. Na tuto iniciální dohodu by pak měly navazovat další dohody, jako například nájemní smlouva, protože budeme potřebovat také nějaké pozemky, na kterých bude umístěno staveniště v okolí toho metra. Opozice postup města v této věci vítá, i tak jsou ale někteří politici skeptičtí. My jsme viděli jako jednu z možností a velmi efektivních možností ve společném podniku, který ještě stávající koalice zrušila ještě před krátkým časem. A v současné době ale se ukazuje, že to zase nebyl úplně tak perfektní krok, protože speciálně tedy podle vyjádření pana generálního ředitele dopravního podniku vlastně je to jedna z nejefektivnějších možností, jakým způsobem dosáhnout výkupu pozemku v krátkém čase. My jsme si řekli, že všechny společné podniky v dopravním podniku necháme prověřit, všechny si necháme zanalyzovat od právníků, kteří jsou specializované na joint venture projekty, a samozřejmě si necháme zanalyzovat i tento, aby jsme do budoucna věděli, jakým způsobem postupovat. Praha se stavbou metra D začne letos. Na několika místech v metropoli totiž zahájí geologický průzkum. Stavební povolení pro první úsek metra D mezi Pankrácí a Olbrachtovou by město chtělo získat do 3 let. Natálie Forsterová, Televize Praha.